Čestnou medaili Vojtěcha Náprstka uděluje Akademie věd České republiky již od roku 2003 jako ocenění cílevědomé a dlouhodobé činnosti v oblasti popularizace vědy. V letošním roce převzali ocenění z rukou předsedy Akademie věd profesora Jiřího Drahoše dva noví laureáti. A sice doktorka Jana Šrotová, šéfredaktorka nejstaršího českého přírodovědeckého časopisu Živa, založeného v roce 1853, a renomovaný etnomuzikolog a pedagog doktor Zdeněk Vejvoda. Toto ocenění je výsledkem iniciativ Vědecké rady Akademie věd zpřístupňovat a vysvětlovat nové vědecké poznatky a vědecké postupy široké veřejnosti.